Ahoj lidi, čau, vítejte v dnešním videu a dnešní video to teda bude unboxing na Jezevčíka. Jak vypadá teda takto, neukážu vám adresu, neukážu vám nic, protože chápete, kdo by ukazoval adresu ve videu. A teda jdeme na to. Aha, taková tam bublinková folie. Je, teďka, pardon, tady mám trošku to. Takže mám dogu, jej, Jezevčíka, jej. Mám z něj úplně šílenou radost. A teď jsem šla ven s ním fotit fotečky na Instagram a možná i novou profilovku na YouTube. A teď vám je tady ukážu. Tak, já doufám, že se vám toto mini videjko líbilo. Já ty unboxingy budu natáčet pořád, když něco dostanu. A toto by bylo všechno a ahoj!